Zdrojáš to někam do prdele teda. Pochybuju, že jsi se trefil do stejné díry. No, 10-9, to je dobrý. Chyba alfa. Tohle, když si jdeme tu kundu, tak... Ale kam ti šla ta druhá, to nevím, že byla to přístrhnu. Já jsem moc neviděl, vole, mi řidla, víš. Ale... Dej mi tušku. Možná, že prošla stejnou dírou, ale to by byla zatracená náhoda. Tady je něco v hlavě. Nevím, ty vole, kam šla ta druhá. Já mám hladce, normálně třesu hlady, ty vole. Chtěl jsi na desítku? Jo. Tak mi to odstartuj. Are you ready? Jo. Stand by. Dýchá. Jedna, krk, dýchu. Bez od sebe tuto. Dej ti to ve svislici. Jo. V obě dvě strany. Tak jsem tu druhou člověče strhnul. Já tlačím podvědomě tu hlaveň dolů a je to zbytečný. Jo. Ten kompenzátor fakt funguje. Ty zlace. A je to vidět na obou dvou těch terčích. A i stejně to máš stažený, nějakých 25 cm. Tak jo. Jdeme z nějakých... Jo. Klubu. Jo. Tak budem tady někde zase. No. Tak Ludo. Ready? Yes. Stand by. Hop. Jedna sedí u lítla. Čtyři. Jednu jsem strh asi. Ne, tady je. Jedna, dva, tři, čtyři. Tady jsem věděl, že jsem na straně. Tušku. Tu ten dobrý, ale ten pravý ti moc nejde. Ale by to mělo vypadat, no. Ne, jak to má vpravo. Je to pěkný? Tohle je pěkný, tady ty vyrány. Tři dobrý a čtvrtou si strhnul. To by ho jenom vzalo za šaty, no. Tohle je pěkný. To je všechno vitální. Tady by jí dostal na pravý okyčle. To by nerozchodil. No ale bylo by to za rotu, no. Tak. A vždycky jakoby do toho výstřelu zadrž ten dech, jo? Nebo vydechuj, jo? Aby si se při tom výstřelu nenadechoval. Ještě je taková poznámka navíc. Zkus si to. Jasný? A tím výdechem se zpevníš to tělo, jo? Ale ono, člověk na to nemyslí, jo? Tak, já se podívám, kolik tam má. Můžem? Are you ready? Jo? Stand by! Hop! Ale já jsem dostřílal. Nemáš už, jo? Takže mě už to ani nemusíš. Ale tak já na to seru, já si dostřílím ten zásobní druhej a tím končím, jo? Tohle se teda nepovedlo, jako. Vy jsi mu rozstřílal slinivku, vole. No. Tady je. A tady bys mu střílal koulemíra. Tohle je dobrý. I když zase na druhou stranu dolů do té šestky, to je akorát pod vestu. No, tam je to šikovný, no.
A tam říkal zdravoťák v Afghánistánu na tom kurzu. To je nejhorší rána, kterou můžeš dát. Jenom na podryšek. Američani většinou nenosí plát, protože v těch horách s tím plátem na kolenou je to oprus. Pod vestu konečné. Ready? Stand by. Yes. Hop. Ty 45 byly pěkný.